Zdravím všechny, jmenuji Handys, já vás vítám u dalšího day vlogu. Jak můžete vidět, už jsem doma. Jsem doma už nějaký ten pátek, ne vole. Nějakou tu hodinu už jsem doma, přidal jsem třeba v jednu, ve dvě. Tak nějak jsem si dal voraz a teďka zrovna streamu na Twitchi, dal jsem si teďka minutovou pauzičku. Streamu na Twitchi stříháme best of z freshmenů, který vyjdou v neděli, ale přišlo mě pár balíků, na který se chci mrknout. Zároveň teda na tu myš se mrkneme asi, nevím, možná zítra. Ale co mě přišlo, prosím vás, je tady mikina od PewDiePie. Jo, ještě mě přišla suka blia bunda, ale tu tady teď nemám. Jo, čekuj kamaráde, OK boomer, mikina jak pán, mega dobrý, proč mám se play blesk? Ne, to vypadá líp, ty vole, meme review jak pán. Potom tohle to, ty vole, od našich inspiru, jak to říct, tebe, prostě inspirace naše velká. Childish mikinka jak pán. Kterou samozřejmě musím otevřít nějako šetrně, protože sakra. Childish Mikča, kámo, já nevím, jak to otevřít, legit nevím, jak to otevřít. A dobrý, jsem vevnitř jak pán. Tak, máme tady druhý balení, OK. The idea of growing up makes me sick. To je mega hustý. Čekuji, to tady mají prostě takovouhle folii na to. Jo, a tady přestava vyrůst, mě děsí. Nevím. Že to je prostě takový zip bag, který rozepneš jak pán. A tady máš tu mikinu, na který ještě určitě ty vole cítím nějaký šustivý materiál. Jo, dokonce ty vole máš tady ochranou folii na ten design. Cože? Jo, tady co? Wow. Je tady samolepka, childish, mega hustý. A je tady fucking klíčenka, kterou prostě to jsem si neobjednal, víš co? Tam fucking klíčenka. Tak to je hustý. Tohle je mega hustý. Samozřejmě tady je ještě cedulka. Ale custom cedulka, ty vole, to je tak fucking geniální, miluju to. To není žádná brandová záležitost, takže to velice rád ustřihnu. Jestli mi to bude velký, budu pěkně nasranej. Ale objednal jsem si to ve velikosti, kterou normálně nosím a kámo, už hned teď to je příjemný jak debil. Jo kámo, tak to je mega hustý. Ono to i voní. No jo, ty vole. Fituje přesně jak má. Tak to mě poser, to je geniální. Je to mega hustý, ty vole. Tohle je rozhodně obrovská inspirace pro ten náš brand Freshman Mikiny. Snad do konce ledna to rozjedeme, maximálně nějak v únoru, prostě už bychom chtěli začít, chtěli bychom spustit ten první drop, uvidíme. Do té doby to ale musíme mít vyšéfený, aby to prostě vypadalo takhle, ty vole, aby to bylo takhle geniální, je to mega hustý. No ale mám tady ještě jeden balíček, který si otevřeme. Absolutně nevím, co v něm je, protože už nic jiného nečekám. Nebo teoreticky čekám ještě jedno Lego, ale to nevím, jestli úplně bude tohle. Tak jo, co pak to tady máme teda? Je to ono, nekecej. Oh je, kámo, jak to vyndám, bacha. Tady už to můžete vidět, kámo, to co tady teďka držím, je velice raritní Lego set. No jo, kamaráde, ještě tady byla teda nějaký prospektík. To je přímo dopis pro ty zaměstnance Lega. Já jsem si to normálně koupil, stálo to asi 6 500, protože tenhle ten Lego Star Wars 20 let výroční set dostanou jenom zaměstnanci Lega. Což znamená, že to z něj dělá extrémně raritní set a hlavně je to normálně plnohodnotný set, je to k 20 letům výročí set. Je to fucking X-Wing. Je to geniální, hrozně to miluju, ty vole. A prostě jsem to musel mít, dokud to nenabere na ceně. 6 500 je hrozně přemrštěná cena za tenhle set, ale ta cena poroste, takže kaufnul jsem to jak pán. Zrovna i od Čecha, takže ten prospektík mám v češtině, jak jste mohli vidět, což je super. No a teďka se jdu vrátit ke streamování a pak se vám ozvu. Vy moc dobře víte, o co se jedná. GTAčko přede mnou, na levý straně Streamlabs, samozřejmě. Tady chat zdraví, ahoj. Jak se tam dělá reklamu, buzíček?
Ty vole, a dost. Já už mám teda po streamu, je aktuálně za 3:30 ráno a já dělám na té grafice, konečně. Prosím pěkně, logo tady mám jakž takž vymodelovaný, snad to je v pohodě, nevím, fakt reálně nevím. Ten háček se mně nelíbí. Reálně ten háček, nevím, možná tam budou nějaký předělávky, tohle z toho úplně tak jako nefíluju, no. Uvidíme, zatím přece jenom dělám provizorní banner, víceméně všechno můžu zítra změnit, nebo i dneska, je to fakt jedno, jo. Každopádně makám na tom logu, makám na tom banneru, snad to budu mít hotový do půly, nebo do půly už to ne... Legit do půly to nestíhám. Ale to je tak nějak jedno, prostě to nějak zmáknu a no, třeba nejvíc mi hučí počítač. Na to nějak zmáknu, stream byl dneska velice dobrý jako vždycky. A já teda půjdu spát, jo, možná ještě mrknu na nějaký seriál a zítra možná točíme další Freshman Show, takže se tady možná zjeví Misaros, bohužel nikdo další z kluku nemůže. Takže se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.